Ahoj, vítej v garáži. Dneska budu pokračovat v realizaci posuvu na pásovou pilu. Protože jsem lenoch, použij k tomu tento motor. Tak jdeme na to. Ještě než začnu, je potřeba zmínit, že nejsem vyučený elektrikář a tohle není návod k tomu, jak to zapojit správně, ale můžeš to brát jako inspiraci. Pokračujeme. Jedná se o tento stejnosměrný motor, který jsem si dovezl z kovošrotu, asi za 200 korun. Pro představu, na internetu jsem našel, že za něj chtějí 10 000. Důvod, proč si ho nikdo nevšímal, je podle mě ten, že lidi moc neví, jak takový motor zapojit, aby fungoval. Mám rád takové nákupy. Pro ujasnění, stejnosměrný proud je ten, co jde například z baterek. Opakem je střídavý proud, který je běžně v zásuvce. Takže kdybych tento motor zapojil do zásuvky, nejsem si úplně jistý, co by se stalo, ale nejspíš nic dobrého. Přesněji se tedy jedná o stejnosměrný motor, který má výkon 0,25 koní, což je přibližně 180 W. Při napětí 90 V pak dosahuje 1750 otáček za minutu. Možná si říkáš, 180 W, to je trochu málo, ne? Vždyť i holící strojek má větší výkon. A já chci pomocí něj dělat posuv na pile. V první řadě potřebuji daleko méně otáček za minut. Naštěstí k tomu byla i tahle převodovka. Jedná se o dvojitou šnekovou převodovku. Tady vidět první převod. Počet zubů na ozubeném kole určuje převod. Tady je jich 21. To znamená převod 1:21. Druhé ozubené kolo má 30 zubů. To znamená převod 1:30. To tedy ve výsledku znamená, že celkový převod je 1:630. Takže když se mi motor bude točit jmenovitými otáčkami 1750 za minutu, pak na výstupu z převodovky budu mít přibližně 2,7 otáček za minutu. Takže to pak ještě doplním o nějaký převod s přímými ozubenými koly, abych se dostal na tu jednu otáčku za minutu přibližně. Hlavní důvod, proč jsem se rozhodl použít tento typ motoru, je relativně jednoduché řízení otáček. V případě, že změním napětí, například z 90 V na 45, bude dosahovat motor polovičních otáček. Znamená to tedy, že pokud zvládnu zapojení, budu moci částečně regulovat rychlost otáčení pomocí potenciometru, který stojí pár korun. Teď co k tomu budu potřebovat? Samozřejmě to není placená spolupráce, jen v tomto obchodu měli všechno, co jsem potřeboval. Konečně jsem si pořídil krimpovací kleště, aby to mělo nějakou úroveň. Tady je ten regulátor střídavého napětí. Tohle zařízení umožňuje regulovat napětí v rozsahu 0 až 220 V a může být použito například jako stmívač žárovek. Je to konstruováno do výkonu 4000 W, což by mohlo snad stačit. Dále jsem si pořídil konektory a průchodky pro kabely a nějaké spínače. To však není úplně důležité. Důležitou věcí však je tento diodový usměrňovací můstek. Ten mění střídavé napětí na stejnosměrné. V poslední řadě, abych věděl, jak rychle se mi motor otáčí, použij tento analogový voltmetr. Ještě než začnu, musím sloupnout tuhle modrou folii z toho plechu. V Číně to smontovali, jak jim to přišlo pod ruce, a já to zase budu muset rozebírat. To je tedy vše. Na to, jak to zapojím, se pojďme podívat k druhému stolu. Tak jak to tedy je? Tady mám stejnosměrný motor, kterého mi jdou 3 dráty. Jeden žlutý pro ochranný vodič, kdyby náhodou došlo k závadě, a 2 modré, na které se přivede stejnosměrný proud plus a na druhý minus. Jak to teda udělám? Když to chci připojit do zásuvky, zároveň bych chtěl měnit rychlost otáček a směr, jakým se motor bude otáčet. Do obvodu si tedy prvně dám základní spínač zapnuto-vypnuto. Ten se zapojí následovně. Fázi L na jeden terminál, neutrální vodič na druhý. Další komponentou je samotný měnič střídavého napětí. Z vypínače to tedy vedu rovnou na vstup do měniče. Zároveň si na měnič přivedu ochranný vodič. Další součástka je usměrňovací diodový můstek. Tady si akorát potřeba dát pozor na to, že se to zapojuje do kříže. Zapojení potom vypadá nějak takto. Z můstku bych to následně mohl rovnou napojit na motor. Ale ještě potřebuji, aby bylo možné motor reverzovat. K tomu použiju tento dvoupolohový spínač.
Z diodového můstku už mi tedy jde stejnosměrné napětí plus a minus. Zapojeno opět do kříže. To přivedu na prostřední konektory inače. Motor si připojím na ochranný vodič. Jednu stranu konektoru pak libovolně napojím na proudové dráty motoru. Tím se mi motor bude otáčet na jednu stranu. Tak aby se mi otáčel i na druhou stranu, musím konektory z druhé strany spínače zapojit obráceně. Tak aby na obě modré dráty šlo plus i minus. A to je vlastně celé. Já si tam ještě přidám analogový voltmetr, který připojím paralelně, tak abych věděl, jaké napětí mi jde do motoru. Respektive jaká je rychlost celého posuvu. Tak, teď jak to bude vypadat v reálu. Všechny komponenty chci umístit na jednu desku, tak aby v tom byl pořádek. Hlavní je, aby to bylo z nějakého nevodivého materiálu. Rozkreslím si to a nachystám všechny potřebné díry a otvory. Zbytek krabice bude z 1 mm tlustého plechu, který jsem si naohybal a svařil do takového kulatého tvaru. Svařovat to elektrodou už není vůbec žádná sranda. Ale sedí to hezky. Pod diodový usměrňovač dám ještě kus hliníkové desky. Jednak kvůli toho, že jsem to neměl jak připevnit k desce, a pak taky kdyby se to chtělo zahřívat, tak hliník bude to teplo částečně odvádět. Dále jsem si nachystal všechny dráty, které budu potřebovat. Jsou tam připevněny konektory, po případě spojení jsou pájené. Teď už to stačí jen zapojit. 2 hours later. A jde se testovat. Ovládací skřínku připojím k motoru a zapnu do zásuvky. Zvolím si směr otáček a zapnu napájení. A když otáčím potenciometrem, mění se i napětí a tím otáčky. Funguje to hezky v obou směrech. Já myslím, že je to docela úspěch. To je tedy pro dnešek všechno. Díky za shlédnutí. Budu rád, když moji tvorbu zhodnotíš palcem, nebo klidně napiš komentář. Tak zase příště v garáži. Ahoj!